Začíná rozhovor, který mám v Merku už dobře rok, ale pořád jsem si říkal, že musím počkat, až přijde ta správná situace, souvislost, až přijdou okolnosti, a ty přišly dneska. A já mám obrovskou radost, že začíná rozhovor, při kterém na Houseboatu vítám Raduzu. Ahoj Raduzo. Ahoj Petře. Za dvě a půl hodiny začne tvůj živý streamovaný internetový koncert. Skvělý, úžasný. Těším se. Strašně se těším. Tady právě jako když vidím tu techniku, tak jsem z toho úplně nadšená, úplně v normálně. Je to prostě tady, vy to nevidíte, ale tady je taková kamera, která prostě sama chodí doprava a doleva. Je to úžasný. Ale je, já ji mám taky. Je rád. To úžasný. To je takový slider automatický, já ho mám strašně rád. Strašně se mi to líbí. to mám radost, děkuji. Jak dlouho jsi nakoncertovala? Naživo? Uh-huh. No, myslím, že jsme měli nějaký koncert v září, takže září, říjen, prosinec, leden, půl roku. Půl roku, ale to jsme měli, myslím, asi jeden nebo dva koncerty a předtím jsme zase půl roku nehráli, no. Tak. Chybí to? Chybí, to je jasný, tak jako já mám ráda svoji práci. Jo, ale myslím, je jako ta vazba od těch lidí, protože jsem mluvil s několika herci nebo muzikanty, kteří říkali, že úplně, že najednou ztrácí pouta, že to, že se ocitají jako ve vzduchoprázdnu. No, to já se neocitám ve vzduchoprázdnu. Já mám dvě děti, takže já jsem pěkně nohama na zemi a učím se s nima. Krom toho jsem teďka otevřela internetovou online školu. Učím autorskou píseň, songwriting. Jo. A sama jsem se začala učit řemeslo, začala jsem se učit brašnařinu. A takže já opravdu fakt se nenudím. To mám pořád co dělat. Rekvalifikace v přímém přenosu? No, rekvalifikace, vlastně jo. Vlastně je to rekvalifikace, kterou jsem si sama zařídila a sama jsem si ji zaplatila a úplně mě to teda pohltilo. Jako strašně mě to baví. Zatím jsem třeba, jako tohle jsou první výrobky, jo, že jsem vyrobila tadyhle takovýhle. To je nějaký magický kámen, jako tady to? To je magický kámen z jedné dovolené, když jsem byla mladá, ale třeba se do toho dají vsadit i polodrahokamy. Jednomu kamarádovi jsem dělala s tyrkysem a s takovýma indiánskýma vzorama. Učím se taky techniku, česky se to řekne řezba, anglicky se to řekne carving, a já vlastně většinu těch výrazů znám anglicky, protože se to učím z videí na YouTube, který většinou dobrý. Dávají nějaký Američani, ale můj mistr teda je Čech. No. Jo, dobře. Já si tě pamatuju před mnoha lety na Karlově mostě. No. To bylo 90. roky někdy. Mm-hmm. Já jsem na to s kamarádem taky hrál na Karlově mostě. No. A vím, že nás strašně rozčilovala taková děsně jako divoká holka, kolem které vždycky byly strašné fronty a davy. A všichni říkali, to je Raduza. A jsem říkal, a nějaká Raduza tady, co? A pak si tě pamatuju jako předskokánku před Susan Vega. Jo. Taky někdy v těch 90. letech. Jo, ale nevím, v kterém roce přesně to bylo. Bylo to nějak v 90. letech a... Bylo to tak, že mě opravdu tenkrát našli na chodníku a sebrali mě a odvedli mě do té Lucerny. No, tak. Jaký to bylo? No, koncert. Lucerna, Susan Vega, nic takového to s tebou necvičilo? No, moc ne. Nějaká Američanka? Ne, to tak není. To by vypadalo jako, že pohrdám lidmi, kteří něco dokázali, to tak vůbec není, ale... Bude to znít blbě, když to takhle řeknu, ale my jsme všichni stejní, že jo? Před Bohem jsme si rovní. To neznamená, že nemám úctu k tomu, co ten člověk dokázal. Naopak, mě ty lidi připadají úžasný a od každého, koho v životě potkám, se snažím něco naučit, protože každý něco má, co mě může naučit. Ale není to tak, že bych se jich bála, protože hele, ono je to jedno, jestli to zkazím, když je tam Susan Vega, nebo jestli je tam prostě Honza Novák. To je úplně jedno. A já vím, že to zkazím. Každý něco někdy zkazí. To jako... Ne, tak já prostě vím, že na každém koncertě něco zkazím. To je taková moje jako jistota, ke který já se upínám a která mě tak jako uklidňuje, abych náhodou neměla trému a neříkala si, co když to dneska zkazím. Já vím, že to zkazím. Já jsem s tebe tehdy i na tom Karlově mostě, i na tom koncertě Susan Vega, tam jsem tehdy byl mezi diváky. Já jsem s tebe měl hlavně nejsilnější pocit, který si s tebe pamatuju, byl, že ty si nemůžeš pomoct. Že ty musíš tvořit. Já si nemůžu pomoct. No, já jsem si kolikrát zkoušela pomoct a zkoušela jsem... No počkej, mě to fakt zajímá. Máš to tak, že no, prostě mám, to nejde? No mám, já jsem kolikrát zkoušela jako nepsat a zkoušela jsem už jako to zastavit, ale ono to nejde.
Máš opravdu, opravdu, protože to jsem si říkal, ta energie v té ženské je, ona kdyby přestala, tak ji to zabije. Ona to prostě, ona musí tvořit, musí hrát, musí cokoliv jako tvořit, jako no, vytvářet. No. Je to tak a je to vlastně, myslím, pro mý okolí až obtěžující, protože furt jako zase na něco chrlím a je těžký to vlastně i pro mě samotnou stíhat, jo. Takže třeba, abych nechrlila tolik písničky, tak jsem si ty poslední alba psala tak, že jsem k něm psala knížku, abych jako nenapsala tolik písniček. A tím se uměle zpomalila. Abych se zpomalila. Jo. Abych neměla prostě 200 písniček, tak jsem se zpomalila knížkou, no. Po té Lucerně jsem pak zaznamenal, jak, pro mě to bylo jakoby dlouhé ticho, a pak se vrátila Raduza, která měla za sebou školu vystudovanou. A to byl skok do úplně jiné úrovně tvorby. Mně tehdy připadalo. No já jsem, jak ono to bylo, já právě nevím úplně přesně, v jaký to bylo posloupnosti. Já jsem pak pořád ještě hrála na ulici, ale tam jsem se potkala se Zuzkou Navarovou a ta mě právě poslala na konzervatoř. To mě bylo 21. A já jsem tu konzervatoř studovala poměrně dlouho, protože konzervatoř je na 6 let a já jsem studovala 2 obory. Takže já jsem skončila někdy v 29 letech konzervatoř a vlastně první desku, která zaznamenala nějakou pozornost, tak to byla moje v pořadí druhý CDčko Přímě stůj a tu jsem vydala v těch 29 letech až, což je vlastně... A to bylo po konzervatoři právě? To jsem končila konzervatoř, no a to je právě pro pop music strašně pozdě, protože v 29 už je člověk pro pop music starý. No, já myslím, že se ti to dost povedlo pěkně nakopnul. To bylo zjevení. Dneska při městu je zjevení do dneška. A chceš něco říct? Mluv. Ne, nechci nic říct. Ty jsi tak nadechovala. Ne, jen tak jako poslouchám, jsem skočila zpátky do té doby a zase jsem vyskočila sem. No to rozveď, kam jsi skočila, co ti napadlo? Ne, už nic, jenom jsem skočila do toho pocitu a zase zpátky. A byl to fajn pocit? Jo, dobrý, ok, rozumím. Odpovím gestem, které ovládá každý francouzský herec. No, já ti za tu desku musím poděkovat a za to, že jsi šla na školu. Opravdu je to pro mě osobně důležitá událost a řeknu ti proč. Já jsem režisér samouk. A v době, kdy ty jsi vydala Při mě stůj, tak já už jsem se živil režírováním. Točil jsem všude možně po světě, ale furt jsem cítil, že to není ono. A teď jsem uslyšel Při mě stůj a řekl jsem si, páni, ta holka byla dobrá tehdy a teď skočila úplně někam jinam díky tomu, že prostě zkousla hrdost a šla se učit. Jako hrdost. No, tak u mě to tak bylo. Já jsem si musel říct, kamaráde, jasně, sice se tím užíváš, ale ty filmy určitě můžeš dělat lepší a díky tobě jsem si říkal, já musím jít na školu. A začal jsem hledat a dostudoval jsem si režiséra a moc mi to pomohlo. To je skvělý. Já myslím, že každá dovednost a vědomost, kterou člověk získá během toho života, mu k něčemu je. Já jsem teda aspoň použila úplně všechno, co jsem se v životě naučila. A mám to opravdu tak, že se učím úplně od každého. Já se učím teď od svých studentů. Každý má něco, co já neumím. Jak to děláš, abys porovnala tu jako živelnou tvorbu, která v tobě bubla, s nějakým rozumem. Protože ta škola musela přinést i určitý rozum. Jako aha, s tímhle budu pracovat takhle, toto se dá harmonizovat takhle, tohle můžu uchopit takhle. Nebo to je pořád v tom? Ne, to prostě jenom jako podpořilo ten naturální drive. Vůbec to neutlumilo. Vůbec a ani to nekoordinuješ, že by si řekla fajn, ale toto než písnička bude radši třeba knížka. Nebo že bys, jako jak, o co mi jde? Že si myslím, že když je ta tvorba jenom živelná, tak to mnohdy zůstane být jako punk, kdy je to sice jako bezvadný náladou, ale hrozně se řeže do kytar a zas tak naprděná muzika to není. Já si myslím, že ty vědomosti, které jsem získala na škole, mi pomohly zesílit to, co ze mě jde a zefektivnit, zmenšit odpad. Jo, takhle bych to řekla. Zefektivnit tu tvorbu. Že nemám tolik písniček, který bych jako... Vlastně žádný. Žádný? Vlastně ne. A u Vlasty Redla jsem viděl takovou hromadu papírů a on říkal, z toho jednou budou písničky, ale zatím to není ono. Aha. Máš to taky tak? Ne. Že... ne. Sedneš, napíšeš hotovo. Fakt. I z hlediska češtiny, protože mi se moc líbí na tvých písničkách, že ti sedí české přízvuky. Že to není žádný vždycky ne, ale jsem se toho v tom místě vědomá, někdy to dělám úplně na schvál, ale
Hele, já jsem vyrostla na lidové písně a lidová píseň je opravdu úplně strašně přímočará a čistá záležitost, kde se nemůžete naučit přízvuky na špatnou dobu, protože tam prostě nejsou přízvuky na špatnou dobu. Jenže ono najít tu správnou zpěvnost v češtině, to má Nohavica, to má Robert Křesťan z druhé trávy, to máš ty a pak už nevím. Pak už Plíhal vždycky třeba. Plíhal, ano, Plíhal to má brilantně. Pan taky. Suchý. Ano, určitě ano. Je nás Pojďme spousta. Ještě, řekni, počkej, řekni ještě. Já znám jednoho mladého písničkáře, který je úplně brilantní, ten se jmenuje Jakub Čermák. Tak výborně, to je ten dobře. Ten je opravdu výborný. Potom, teďka třeba mám 8 studentů, který mají velmi slušně nakročeno, prostě 8 nadaných lidí mám v kurzu. Hele, já si takhle nahonem nevzpomenu a teď všichni, kteří jsem nevymenovala, budou smutný, že jsem si na ně nevzpomněla. Ale těch 6 cených a ještě i to, že jsi jako řekla nové jméno, to je výborný. To věřím, že třeba i s lidí, co se na to budou dívat, si ho dohledají a že se mu jako ta odka poposune kousek. No ten má úžasný texty, ty se mě strašně líbí. To je výborný. Když jsem dělal film Století Miroslava Zikmunda, tak ses uvolila, že můžu použít tvoji hudbu a že mi i složíš písničku na závěr, nebo takovou titulní píseň k filmu. A já si přesně pamatuju, jak probíhal ten proces tvorby. My jsme se strašně míjeli, protože já měla tenkrát malý děti a nějak oni byli nemocní, pak já byla nemocná. No a my jsme si telefonovali vždycky. No, to tak vyšlo. No. Že vždycky já jsem třeba zavolal, jak to vypadá a ty říkala, teď se omlouvám, teď já jsem se k tomu dostala, já něco vymyslím. Pak já jsem někde čekal na autobus a najednou prostě, dobrý den, jste tam, já vám něco zahraju. Budete jenom ležet jako na klavíru. A zahrála jsi mi něco? A vždycky to byla nádherná písnička, ale já jsem vždycky cítil, že to jako není to, co bych tam chtěl. Mm-hmm. A teď jsem si říkal, ta ženská je úžasná, ona mi to takhle hraje, ona to skládá, myslí na to a i teď řeknu, že to nechci. Ona mě zabije. A já jsem řekl, to je hezký, mě to ale přiznám se. A ty jsi mě právě vždycky vyrazila dech jako obrovskou autorskou pokorou, že jsi řekla, pohodě, udělám jinou. Nic si z toho nedělej, ještě jsi mě utěšovala. Nic si z toho nedělejte. Jsme si tehdy vykali právě. A já jsem říkal, tak já vám moc děkuju. A zase jsem si měl to tak jako vyčítal. A pak, já nevím, kolik dnů to bylo už před úplně dokončením výroby, jsem se u tebe byl vlastně tak jako rozloučit. Ty jsi říkala, jako, no, tak se nám to nepovedlo, to je život. A mám takovou jednu písničku a zahrála jsi mi a to byla přesně ona. A já jsem do dneška strašně šťastný, že tam je. A do dneška mě píšou lidi, že zajímá, co to je za písničku, kde se k ní dostanou, kde by se k ní mohli dohledat. Ta písnička fakt jako trefuje úplně úžasným způsobem. A ty si tehdy řekla, tak to je dobrý, tak to hlavně musíme rychle natočit. A za 3 dny jsme dali dohromady studio, ty jsi tam přišla s kapelou. No. Jsou takhle lidi kolem tebe zvyklí na to, že prostě najednou, teď se to stalo. Jo, myslím, že jsou na to zvyklí. Konec konců máš tady mýho kytaristu Pepu Štěpánka, tak se ho můžeš na to zeptat, ale já jsem hlavně svým spoluhráčům vděčná za to, že je neděsí to chrlení těch nápadů mých, jo? Že je to neděsí a že je to nezavaluje a že je to nedeptá, protože po čase se to vždycky stane unavující pro to moje okolí. Jo, myslím si, že jsou jako na to zvyklí a že mě vlastně vždycky podporujou v těch mých nápadech. No. Jo. A opravdu netrpíš tím, že by je taková ta křehkost autora, jako že by ti někdo řekl, že mě se ta písnička nelíbí a ty bys říkal, já jsem ji zvorala, ona je určitě špatná. No. Umíš si říct, jako no, tak se nepovedla třeba, nebo něco třeba změnit. Co, ne, co si řekneš? Ne. Hele, když píšu jako na zakázku pro někoho, tak vždycky se snažím to opravdu napsat tomu člověku a poslouchám všechny jeho připomínky a snažím se je tam zapracovat. A přesto všechno se může někdy stát, že to prostě tomu člověku nesedne, ale já nevím, jestli je to jako sebevědomí nebo co to je, ale já si nemyslím třeba jako, že to odmítnul, protože ta písnička je špatná, ale prostě protože že mu nesedla a jako tak si ji udělám pro sebe třeba nebo pro někoho jiného. A jemu zkusím napsat něco jiného, a nebo se třeba jako vůbec nesejdem. To se fakt jako stalo xkrát, že někdo odmítnul moji písničku. A já jsem ji pak třeba předělala pro sebe, anebo nepředělala, ale no tam nic není, to je prostě tvůrčí proces. No, já si myslím, že už teď jenom tím, co takhle říkáš, že to je obrovská škola pro všechny tvůrce, takový
umět si nelpět na té písničce. Hmm. Když přijde ten nápad, tak se jemu opravdu tomu nápadu věnovat. Připustit si, že tam může být chyba. Nebrat všechno jako prostě tak strašně jako osudově, že každý ten kus musí být úplně jako definitivní. A obzvlášť teda si myslím, že můžeš některý lidi, kteří se snaží tvořit třeba, a moc jim to nejde, jako decimovat naopak tím, že řekneš, mě toho napadá tak strašně moc, že to je hrozný. A on si říká, mě nenapadá nic. Radíš něco svým studentům? Radím jim, jednak je učím třeba techniku, protože ono to tak jenom vypadá, ale já ty texty píšu od malička. Já si pamatuju, že první písničku jsem napsala, když jsem se naučila chodit, když jsem se naučila mluvit. Jo. Takže prostě teď je 47 let, tak dejme tomu 45 let, píšu písničky za tu dobu prostě jsem si vytvořila nějakou techniku, jednak jak se dostat do toho psaní textu a jak se posunout dál, když nevím. A to teď prostě se snažím těm svým studentům předat, snažím se jim říct, jak to mají udělat, co mi funguje. Neznamená to, že to bude fungovat jim ta technika, ale snažím se jim prostě otevřeně jako předat všechny věci, které jsem se za ty roky naučila. Můžeš z toho něco říct? Z toho, určitě, tak třeba včera jsme řešili s jednou slečnou, která napsala opravdu moc zajímavý text. Všichni jsou fakt jako strašně šikovní, ty moji studenti. A řešili jsme, že tam měla nějakou interakci mezi dvěma osobama v tom textu písňovým a nevěděla, jak dál. Já jsem jí nabídla několik variant a pak jsem jí řekla, že když já nevím, co mám, jako, jak mám pokračovat, tak jsem řekla, tak si k ním sedni, k těm postavám. Sedni si k ním na tu lavičku, nebo kde si myslíš, že jsou. Já si myslím, že jsou v tramvaji, v autobuse, v letadle. Sedni si k ním a vůbec nic nedělej. Jenom koukej, co dělají. Jenom koukej, jestli se na sebe dívají, jestli pohnou rukou, jestli kolem proletí holub, jestli proběhne pes a zvedne nožičku, jestli kolem projde někdo, nebo neprojde, nebo se neděje nic, je ticho. Jo, prostě to jenom pozoruj a pak to napiš. Uhum. Čili vlastně, a funguje to ale i pro mě, to funguje i u textů, který třeba nejsou epický, ve kterých se neděje žádný konkrétní děj, jenom se tak jako nadechnu a přenesu se do toho místa, kde se to děje a pozoruju, co se tam děje. Děkuju. Pomáhají ti písničky přežívat těžké fáze života? No rozhodně, samozřejmě. Vlastně nejhorší fáze mýho života byla, když jsem přišla v ohlas a nemohla jsem zpívat. Že? Tak to bylo prostě hrozný, protože mě bylo zlé a neměla jsem jak to ze sebe dostat. Máš někdy pocit nespravedlnosti života a světa? Takhle, necítím se ukřivděná, ale nemyslím si, že svět je spravedlivý a že život je spravedlivý, ale nevím, proč bych si měla myslet, že by takový měl být, jako, kde vůbec lidi berou jako ten dojem, že by něco mělo být spravedlivý. Prostě je to tak, jak to je a fakt většinou to fér není. No, tak prostě... Tak je to od jak živa a bude to tak navždy. To je lidský konstrukt, že svět má být spravedlivý. On proč by měl být? Proč by měl být spravedlivý a taky se mně líbí, když ty lidi jako tvrdí, že mají právo na štěstí. Že, že si vždycky říkám, jednak kdo nám řekl, že jako máme být šťastní v tomhle životě, že to je jako ten cíl toho života. A za druhý, každý právo je právem jenom potud, pokud ho máme, na kom vymáhat a máme na to sílu. Mm-hmm. Nebo prostředky, ale na kom chcete vymáhat štěstí? No. To já si vždycky... V jedné knížce Olga Sommerová psala takové ty knížky o ženách a tam vím, že měla jednu respondentku, která právě říkala, život mi nedal to, co bych si zasloužila. A já jsem si to tehdy, když jsem to četl, tak mě to tak zarazilo. A já jsem si představil vzpomínka, základní škola, stojíme ve frontě na oběd, paní kuchařka nám tam vždycky kydnou tu hrchovou kaši. A že já chci ještě trochu toho štěstí. Tak pojďte horký, herc to dal. A ukáž, jak to zpracuješ. Jak chci přidat, jasně. No, já myslím, že pro mě štěstí není to, že mám všechno, po čem toužím, ale že mám všechno, co potřebuju. To znamená, mám zdraví děti, a není válka, mám co jíst. Je vzduch, který můžu dýchat, dokonce je i les, do kterého můžu jít, je voda, ve který se můžu dokonce i vykoupat, nejen, že ji můžu pít, ale můžu se vykoupat. A krom toho ještě navíc jsem požehnaná tím, že můžu vykonávat povolání, který miluju. To je skvělý, děkuji. No, je to úžasný. Mám se výborně. Díky moc za ten rozhovor, to je úplně skvělý, děkuji. Thank you.
jsem se začala bát ve svý vlastní hlavě. Někdo vystavěl tam hrad a v něm mě děsej hlavně. Upír, zombí, poltergeist, co po chodbách tu straší. A pár kostlivců, co skrývá špajs, tím horších, čím jsem starší. Un, deux, trois, même si je vais dans le bois. Quatre, cinq, six, en cueillir des cerises. Sept, huit, neuf, même si j'ai un panier neuf. Dix, onze, douze, je suis pas le petit chaperon rouge. Každý večer vlkodlak, šéf matějský pouti, do toho hradu hrůzy pouští vlak, v němž já se strachy kroutím. Možná by pro mě mohl přijet princ ve zlatým hávu, jenže on už spoustu let v podpáží má hlavu. Un, deux, trois, même si je vais dans le bois. Neuf. Dix, onze, douze, je suis pas le petit chaperon rouge. Proč pak bych se měla bát ve svý vlastní hlavě? Byla jsem to kdysi já, kdo ten palác hrůzy stavěl. Bílá paní na cimbuří i ten bludnej kořen. Princ je muž, hlavu někdo uříz, mou myslí byl stvořen. Un, deux, trois, même si je vais dans le bois. Quatre, cinq, six, cueillir des cerises. Même si j'ai un panier neuf. Dix, onze, douze, je suis pas le petit chaperon. Dix, onze, douze, je suis pas le petit chaperon.